Srdečně zdravím a vítám ženy ve znamení Střelce u výkladu na měsíc červenec s tématem, jaké bude vaše léto. Vyložím pár karet, které zase budou společné, jak pro vás, tak pro muže. Tak vypadly dvě, tak ještě budu chvilinku míchat. Tak zkusíme třeba toto. Yang. No tak, co k tomu dodat? Jen to, že k tomu ještě doložím další karty, jedna jsem je točila, budou to karty společné. Ráda bych vám všem poděkovala za sledování, za lajky, komentáře, ještě pár karet si k tomu doložím. Jako kdybyste tuto energii potřebovali k tomu, abyste měli hezký červenec, hezké léto, no, tak uvidíme. Co k tomu nám karty ještě řeknou. Po tu energii Yang je vaše energie, císařovna. Tak jak jsem zmínila, že možná, že, že ten protějšek prostě potřebujete. Možná, že vám chybí ke spokojenosti, ke štěstí, k takové té ženskosti, ta mužská energie, aby dobře bylo, protože je tady otočená královna mečů. Otočená osmička hulek. Je to taková zadržená energie, kdy bych řekla, zadržujete v sobě emoce a necháváte průchod, spíšete chladnější nebo temnější stránce vaší povahy, která vám ale vůbec nesvědčí. Jo, je to taková docela nepříjemná energie, ale vy, mám pocit, že vy víte, po čem toužíte, co byste ráda. Pro někoho to může znamenat i najít prostě protipol k sobě a vydat se na cestu, která bude pro vás znamenat nejen pozice té císařovny, ale opravdu se najít samu sebe s tím, že vás karty tady vybízejí, abyste odešli z této nepříjemné energie zadržené. Na spodku balíčku je páže pohárů. Otočená osmička pohárů a královna pentaklů. Je tady možnost poustevník. Je tady možnost opustit tuto energii, ale na mě to působí, že možná potřebujete nějakou motivaci, abyste opustila tu energii otočené královny mečů, což je energie ženy, která je zraněná až tak, že už si škodí sama sobě tady tou svou nepříjemnou energii, kdy ta žena je protivná, jenom kritizuje, jak se říká, jenom nadává, hašteřivá, ale já myslím, že z této energie prostě už odcházíte. Odcházíte pryč, najít stabilitu. Možná, že skutečně vám bude stačit červenci, hezké počasí, ale myslím si, že chcete něco víc od života, že chcete se napojit na někoho, s kým se budete cítit jako žena, jako ta císařovna, s kým si i takzvaně možná trošku zvednete ego. Tak já si k tomu doložím ještě další karty. Je to možná někdo, kdo ve vás objeví ženskost, kdo ve vás otevře tu ženskost, protože teď tady chybí, jo, to té energii mečů, která tady je. Ale nicméně tady opravdu tak, jak mám pocit, že vy víte, co vám prospěje, co potřebujete, tak potřebujete jít někam jinam, někam dál a vy přesně víte kam, ale hned vedle je otočená dvojka hůlek, no. Jako kdyby vás ta zadržená energie, ta energie zadržených emocí, chladu, obviňování nejen druhých, ale i sebe pořád zadržovala a nepustila vás, aby se prostě ve vás otevřela škatulka s lepší energií, se sebeláskou. Na mě to prostě působí, jako kdyby se prostě potřebovala nějakou silnou motivaci, silnou mužskou energii. No, tedy otočená desítka mečů.
Je tedy taková těžká energie, která vám prostě brání být tou krásnou ženou, po které vy toužíte. A myslím si, že vy tomu jdete jaksi naproti tím, že odcházíte tady z té těžké energie, která vás ale úplně nepustí. Nebo jako kdybyste nedokázala překonat tuto zadrženou energii a potřebovala k tomu ještě něco víc, co vás prostě odtáhne tady od toho, že řeknu, vnitřního chladu i vnější takové nerozpolcenosti, ale jakoby pro ženu, která chce být císařovnou, tak je to kontraproduktivní energie. Na spodku balíčku je otočená trojka pentaklů, otočené slunce. Něco vám tady brání, jo, a jsou tady dvě karty otočené, desítka pentaklů, desítka pohárů. Je tady možná pro někoho opravdu, si procházíte nějakým rozchodem, těžkým rozchodem, nebo nějakou bolestí, která vás nepustí dál, byť vy víte, co potřebujete, víte, co chcete, jdete za ním, odcházíte od té bolesti, ale ona vás jakoby pořád drží. Myslím si, že v tom červenci se s tím budete prát, řekla bych, že úspěšně, ale nebude to ještě celý měsíc o tom, že prostě budete tady spokojená, že budete mít krásnou energii, budete naplněna štěstím, vlastním pocitem, že jste žena s velkým žet, že jste spokojená, pocitem sebelásky. Myslím si, že v tom červenci se s tím budete trošku potýkat, ale že nakonec ta osmička poháru, ten odchod tady od takového, bych řekla, i vnitřního vnitřního marazmu. Ona, ta bolest, tady už není vidět. Myslím si, že tady bylo hodně bolestí, která by vás zanechala, takové to ukřivdění, potlačení emocí, a vy chcete něco jiného, potřebujete něco jiného, a myslím si, že na tom pracujete, že na tom budete pracovat celý červenec a že na konci měsíce se vám to podaří se odpoutat tady od té těžké energie. Takže co vám karty radí, tak osmička poháru mě teď vyskočila a je tady už po druhé. Je to tato karta. Opravdu odcházíte neřekla bych ani s těžkým srdcem, prostě odcházíte od někud, kde to těžké srdce jste měla. Jo, bych řekla i zablokované tou těžkou energií, ale ten odchod je pro vás těžký. Ne ve smyslu, že zanecháváte za sebou něco hezkého, ne vy za sebou zanecháváte něco bolestivého, ale i s tou bolestí se vy jakoby těžko dokážete rozloučit. No, je tady otočený vůz. Otočená síla, ano. Rytíř pentaklů, půjde vám to pomalu. Tak jak jsem říkala, že to bude trvat celý měsíc, prostě půjde vám to pomalu, krok po kroku, jako kdybyste prostě každý krok ke štěstí byl pro vás namáhavý, těžký, ale myslím si, že se vám to podaří. Takže karty vám radí. Je tady otočená královna hůlek, to jste tedy vy. Už tady vás vidím. Žena, která je vyčerpaná, nemá energii, protože má za sebou nějaké těžké období, kdy se nemůžete pohnout dál, ale ono to půjde dál, krok po kroku, vy na tom prostě pracujete, ale mám pocit, že pořád tady hraje motivace tato energie. Ještě jednou ukážu, třeba vám to pomůže. Která možná, že pro vás bude tou motivací, která možná trošičku urychlí celý ten proces. Ani ne přeměny, ale odcházení od energie, která vám nesvědčí, která je bolavá pro vás, pro okolí. Takže co vám karty radí? Je tady regenerace. Myslím si, že to je estragon. Ještě se podívám. Ano. Regenerace, estragon, takže zkuste si v červenci
dopřát více estragonu. Je to taková opravdu těžká energie, ale vy v té energii už nejste, vy prostě už odcházíte, ale i ten odchod je pro vás těžký, náročný, protože není energie. Možná, že už je tady nějaká motivace pro vás, která vás popožene kupředu. Tak to bylo pro ženy. Já už vítám muže, je tady na stole, už jsou karty, které jsou společné pro vás i pro ženy. Tady Yang, energie, která v tom červenci bude mít snahu se opravdu naplnit a vést ke krásné energii slunce, ale potom jsou těžké energie, které se týkají královny mečů. Ať je to kdokoliv, je to energie, která vás brzdí, která vás zadržuje, která vás nepustí dál. Pod tou energií Yang je císařovna. Je to žena, která je možná ve vašich očích tou ženou, se kterou, po které možná toužíte, možná, že to je slunce vašeho života, ale možná, že je to jenom taková vaše vizualizace, že máte jinou představu, než tu, ve které se teď nacházíte. Je to konfliktní energie s královnou menčů, otočená. Na spodku balíčku je páže pohárů, otočená šestka pohárů a královna mincí. Mám pocit, že ta královna mincí, že je to taková vaše buď jenom vizualizace nebo konkrétní žena, ke které vy byste rádi dospěli, ale řešíte ještě konfliktní situaci s královnou mečů. Já si k tomu ještě doložím. Může to být vaše současná partnerka bývalá, ale myslím si, že ne, že to je něco, co vás ještě prostě zadržuje, ale vaše představy o té ženě, která má být tou vyvolenou, jsou jiné. Každopádně vy odcházíte z nějaké situace, kde figuruje energie této ženy. Možná, že ta žena už tady dávno není, ale pořád ta energie tam je a jakoby vám brání se plně rozvinout vaše mužství a hledat si nebo pustit si do života ženu s energií, krásnou s energií, úplně opačnou, než je to otočená královna mečů. Pojďme si k tomu doložit kartami. Je to jako kdybyste, ano, zůstali uvězněni, tak blokaci energií ženy, se kterou jste možná se rozešli, možná už dávno nejste, ale jakoby ta doznívající energie na vás měla takový vliv, že vás to pořád nepustí k tomu, abyste si vzali do života energii jiné ženy, krásné ženy, císařovny, což je žena ve vašich očích, ta žena, která, se kterou chcete strávit zbytek života, se kterou chcete mít rodinu, děti, ale pořád jako kdyby vám za krkem seděla tato energie ženy, která není příjemná. Je tady královna pentaklů už podruhé. Je to ta energie na spodku balíčku, je to ta energie, o které teď hovořím, buď už tady ta žena je fyzicky, pokud není, tak myslím si, že si tu ženu jakoby představujete, že po této ženě vy toužíte, že ta žena by měla být sluncem vašeho života, ale jste blokováni energií tady té královny mečů, což je nepříjemná konfliktní energie. Bůh ví, proč vás to blokuje, protože ta žena je tady v takové pozici, kdy ona je, podle mě, už není s vámi, je to žena samostatná, soběstačná, ale jakoby ten její vliv prostě má na vás vliv, tak když to řeknu. Může to být pro někoho i šéfová, jo, která vás nějakým způsobem ovlivňuje, ale vy prostě jedete vstříc vítězství, je tady šestka hůlek a splněná přání. Ta splněná přání je opravdu žena s jinou energií, buď už tady je, nebo je tady vaše představa o této ženě. Na spodku balíčku je otočený svět, ano, a pětka pohárů. Je to situace, která se pořád opakuje. Já tady hodně cítím prostě to, že na vás má prostě pořád vliv nějaká žena, ať už je to bývalá žena ve vztahu, nebo nějaká kolegyně. Je to nepříjemná energie,
spíš to na mě působí žena, se kterou prostě už nejste. Je to hodně nepříjemná energie, která prostě vás blokuje v tom, abyste si do života pustili někoho kvalitnějšího. Co vám karty radí? No a ta situace se prostě pořád opakuje. Jo. Byť je kolem vás žena vyšších kvalit, tak vy stejně jakoby zůstáváte v blokaci, protože vás blokuje energie tady té krávny mečů. Takže už jenom vy sami budete vědět. Nicméně karty vám radí ukončit. No, tak tu situaci, která se pořád opakuje, ukončit prostě definitivně situaci s tou ženou, která vás blokuje, nebo její energie vás blokuje. Je tady osmička hůlek už po druhé otočená. Je tady. Pak je karta blokace, osmička mečů a potím rovněž. Jo. Ukončíte situaci, která vás blokuje, která vás nikam neposune. Nebo odstříhněte energii této ženy. Bych řekla, že se té energie i doslova zbavte, protože vám nepřináší nic dobrého tady. Nic dobrého, ano. Trošku to na mě i působí, jako kdybyste nedokázali prostě odejít z vlivu této ženy nebo ze vztahu s touto ženou. Jako kdybyste prostě odcházeli, protože věděli, že to je špatné, ale pořád nedokázali to dotáhnout do konce, ale karty vás prostě vybízejí, ukončete to. Je tady, řekla bych i karta intuice prostě, intuitivně vy vycítíte, že se můžete mít lépe, ale karty vám prostě říkají, musíte ukončit tady tu energii. Takže dáme si ještě jednu kartu jako radu. Tak už tady máme. To je, myslím si, Černá Moruše. Já se ještě musím podívat. Ano, Černá Moruše. Je to symbol, nevím, jestli se k tomu někdy dostanete. Já jsem tedy Černou Moruši neviděla, jenom světlo, ale je v tom síla, se píše v orákulu, takže zkuste si najít Černou Moruši a třeba vám dodá sílu k ukončení této opravdu nepříjemné a nesympatické energie. Tak mějte se.